Ahoj, vítejte u dalšího videa. Dneska si budeme povídat o ostření na Sony foťácích a ukážu vám, který režimy ostření se mě osobně osvědčily. Hned na začátek bych chtěl zase jenom říct, že všechno, co dneska budu probírat, tak jsou věci, které fungují mně, když fotím já se svým foťákem, a určitě to nebude fungovat úplně každému, takže to berte trošku s rezervou a snad si z toho každý něco veme. Když to vememe úplně od začátku, tak každý foťák má určitý režimy ostření a pak má určitý typy ostření. Všechno to postupně probereme. Když se podíváme na foťáku třeba tady na A9, tak ta má nahoře hned přepínač na režimy ostření. Máte tady AFS, což je single shot, to je ostření na jeden záběr, pak je tady kontinuální ostření AFC a pak je tady DMF, což je takový ten typ ostření, kde máte autofokus, ale kdykoliv můžete manuálně zasáhnout do ostření, a máte tady manuální ostření. Manuální ostření probereme úplně kompletně v jiném videu. Ten DMF je velice šikovný režim ostření, třeba když fotíte skrz nějaký plot nebo nějaký keř, třeba v nějaký přírodě, a neustále vám třeba ten foťák přeostřuje na ten keř a vy chcete fotit nějaký třeba zvíře nebo něco za tím keřem, tak můžete jednoduše tomu objektivu pomoct, aby začal ostřit trošku dál. Takže v takovýchhle režimech to je docela použitelný, ale normálně se k tomu třeba ani pořádně nedostanu. Nejdůležitější jsou ty kontinuály a ostření na jeden záběr. Když jsem začínal fotit na Sony s foťákama první generace nebo ještě předtím Nexama, tak pro mě základní režim byl ten AFS, to ostření na jeden záběr. Bylo to proto, že ten kontinuál byl docela nepřesný a bylo hodně odpadu, když jsem s tím kontinuálně se snažil nějak ostřit. Ten AFS byl sice trošku pomalejší na zaostření, ale ta přesnost tam byla skvělá. Jde tam o to, že rozdíl mezi nimi je, že v tom AFS vám objektiv bude hledat pod ostřícím bodem nejkontrastnější část a vždycky to projede tam a zpátky a malinko se jakoby zhoupne ta rovina obrazu a vy to i uvidíte v hledáčku nebo na displeji, že vám to prostě takhle malinko problikne. Když fotíte v kontinuálu, tak ten kontinuál okamžitě přeostřuje tam a zpátky, nedělá to žádný tady to dechání a je to mnohem líp vidět, je to mnohem plynulejší. Akorát, že u těch, jak říkám, prvních A7ček, druhých A7ček, tam ta přesnost byla hrozně špatná, tam bylo hodně odpadu, když byly nějaký rychlejší akce, tak radši jsem obětoval tu plynulost a tu rychlost za tu přesnost toho AFS. Takže tam jsem měl všechno AFS, až možná u nějaký A7 R2 už začal ten kontinuál být poměrně plynulej a stabilnější, i když pořád ne úplně rychlej, a od A9 nahoru tam už ty foťáky jsou v kontinuálu velice dobrý. Takže dřív jsem používal AFS a obětoval jsem trošku té rychlosti a teďkon vlastně u těch novějších foťáků už používám kompletně AFC. Kontinuální ostření je výborný a spolehlivý a používám ho skoro pořád, ale stejně není úplně vhodný ve všech situacích. Někdy je prostě lepší to ostření na jeden záběr, ten AFS. Takže já bych mohl teoreticky neustále přepínat mezi AFC a AFS tady nahoře na tom horním rolleru, nebo když to nemáte na foťáku, tak přepínat skrz menu, a to je docela nepohodlný, já bych to chtěl prostě rychlejší. Já to řeším tak, že ostřím takzvaně na palec, to znamená, že vypnu přes menu na spoušti ostření, nechám spoušť čistě na snímání fotky a nechám ostření tam, kde je normálně továrně nastaveno na tady tom tlačítku AF on, který je hned vedle hledáčku, a já vlastně, když mám nastavený to kontinuální ostření, jak jsem říkal, tak já to zadní tlačítko budu buď neustále držet a tím pádem budu mít kontinuál přímo na ten ostřící bod, který si zvolím, kde zrovna bude, a bude mi neustále ten foťák ostřit na ten bod, a nebo kdykoliv můžu to tlačítko pustit a budu mít zaostřeno tam, kam jsem ostřil naposledy. Když si uděláme takový malý příklad, tak zaostřím na strom zadním tlačítkem, pustím ho a potom ten strom je ostrej. A já pak můžu kolem toho stromu lítat jak blázen, nafotit 50 fotek a pokaždý bude ten strom ostrej, i když budu měnit kompozici. Kdybych ostřil na jeden záběr a měl ostření na spoušti, tak bych na ten strom zaostřil, přidržel bych to zaostření, překomponoval, vyfotil, ale pak bych se musel vrátit, znova zaostřit na ten strom, přidržet si to zaostření a zase zakomponovat někam jinam. Protože kdybych zůstal na tom místě, kde jsem byl, a zmáčknul zaostření, tak ten ostřící bod už by nebyl na tom stromě, byl by někde jinde a zaostřil by mi jinam. Takže tady ta věc je mnohem rychlejší, mnohem efektivnější, že můžu vlastně mít dva režimy v jednom tlačítku a tím pádem budu buď to tlačítko držet, tím pádem ostřit v kontinuálu, a nebo ho budu pouštět a mám vlastně takový single shot. Můžu reagovat na nejrůznější věci. Budu fotit skupinku lidí, jak tamhle někde popí pod stromama, zaostřím jednou, pustím, budu fotit a najednou na mě někdo vyběhne tady za rohem a já můžu okamžitě držet to zadní tlačítko a tím ostřícím bodem si toho člověka, který na mě poběží, chytnout a můžu ho v kontinuálu neustále snímat. Takže můžu reagovat na všechno, co se zrovna stane. Jako další pomoc mám na tady tom vedlejším tlačítku nastaveno přes menu ostření na oko.
U Sony foťáku je ostření na oko velice efektivní, myslím si, že zatím není lepší alternativa a může se kolikrát velmi hodit. Když máte třeba jednoho člověka na fotce, tak je bezchybný, dá se říct. A když to oko samozřejmě je dobře vidět, když máte prostě vlasy přes oči nebo nějaký brýle, tak to může fungovat někdy trošičku hůř, ale normálně ten foťák reaguje na ty oči výborně, případně když to oko není vidět, tak veme třeba hlavu, ale samozřejmě nastávají pak situace, že máte těch lidí na fotce třeba 10 a nemůžete tomu foťáku úplně přesně určit, na který oko bude zrovna ostřit. Takže já bych nebral ostření na oko jako nějakou spásu, která vás ve všem zachrání. Je to výborná funkce, ale není prostě dobrá na všechny situace. Já ostření na oko používám hlavně, když fotím třeba děti, to je naprosto zázračný, protože já si s tím foťákem můžu jenom lehce komponovat, držet jedno tlačítko a pak si prostě přimačkávat spoušť, kdykoliv se mi ta fotka líbí. Takže ve finále, když to shrnu, na spoušti budu jenom snímat a fotit a tady vzadu budu si volit, jestli budu to zadní tlačítko držet, tím pádem používat kontinuál, jestli ho budu namačkávat, tím pádem budu mít ten single shot, to ostření jeden záběr, anebo jestli chci ostřit na oko, tak si prostě přehmátnu na tady to vedlejší tlačítko AEL. Vy si samozřejmě můžete tady ty funkce zvolit na jiný tlačítka, je to všechno na vás, mně přijde, že tady jsou na docela přirozeném místě a není to nic komplikovaného, je prostě celý den přimačkávat. A další důležitá část jsou typy ostření. Je tady všechno možné od malinkatých ostřících bodů přes větší až úplně největší, přes takovou plnou automatiku. Je tady skoro cokoliv si vymyslíte, ale je dobrý zase v tom mít trošičku jednoduchosti, tak já jsem si našel 3 typy ostření, které používám docela pravidelně a stejně 95% času budu používat nejmenší ostřící bod, který je pohyblivý. Protože jak jsem zvyklý prostě ze všech ostatních systémů, od analogových foťáků přes zrcadlovky, že prostě hodně často zaostřím na střed tím malinkatým bodem a pak si tím foťákem překomponuju. Takhle jsem fungoval pořád a nějak se toho ani nemůžu zbavit. Případně můžu pohybovat tím ostřícím bodem trošičku po té obrazovce nebo po té zóně, kde budu ostřit a různě si s tím malinko vypomáhat, ale pořád to bude většinou za mě v oblasti toho středu a tím pádem se mi ten ostřící bod nestratí. U nových foťáků je teď třeba výhoda, že ten ostřící bod má jinou barvu. To je trošku škoda u starších modelů od Sony, že ten ostřící bod, když s ním pohybujete, tak je pořád šedivý a kolikrát se vám stane, že ho ztratíte. Takže u nových modelů už si ho můžete zvolit, jestli bude červený nebo třeba bílej. Takže okamžitě vidíte, kde ten ostřící bod je a nestratí se vám. V 95% budu používat ten úplně nejmenší pohyblivý bod a nebudu používat dotykový displej, protože dotykový displej mám neustále vyplej. Ono to může být pro někoho šikovný, že můžete měnit body dotykem na displeji, ale já nemám rád, že když pak třeba ten foťák si odložím na prsa, tak pak když zvednu foťák a chci rychle fotit, tak mám třeba ostřící bod skovaný někde úplně v růžku a nejsem z toho vědom, takže ztratím pár vteřin, než si ten bod vrátím tam, kde má být. Takže mám mnohem radši, když budu měnit ostřící body tady tím zadním joystickem a tam přesně vím, kde jsem, nebo při namáčnutí středu toho joysticku je taky továrně nastaveno, že se vám ten ostřící bod vrátí na prostředek a tam přesně víte, kde jste. Jako druhý typ ostření používám širokou zónu a jde o to, že vy si zvolíte takovej obdélník, který zabírá zhruba čtvrtinu snímku, kde zhruba chcete, aby ten foťák vyhledával zaostření. Ten foťák není úplně hloupej, takže já tady tomu módu říkám takový spíš jako autopilot, že když budu fotit třeba nějaký street na ulici a nebudu vidět vůbec na to, co fotím, tak vyberu si zhruba kompozičně, kde bych chtěl ostřit a pak budu přidržovat to zaostření tím zadním tlačítkem a dám tomu foťáku, dá se říct, plnou důvěru. Musím říct, že efektivita zaostření je výborná a když opravdu nevidíte, co fotíte, tak ten foťák to za vás udělá dobře tím, že mu malinko omezíte tu zónu, kam bude ostřit a většinou vyhledává pohyblivý kontrastní věci, takže já když to pak kontroluji, tak třeba 9 fotek z 10 je zaostřeno tam, kam bych normálně ostřit chtěl. Může to být taky dobrý, když fotíte nějaký sport nebo nějaký pohyblivý věci, kde nemáte nějaký rušivý pozadí, kde máte prostě ten objekt, na který ostříte poměrně snadno viditelný, tak ten foťák ten prostě nemine, tam to máte skoro 100%. A jako třetí typ ostření bych používal takzvaný real-time AF, což je takový nový typ ostření, který přišel nedávno. Mají to teď foťáky 4. generace nebo třeba první A9, která ho dostala firmwarem do sebe. A jde o to, že to je něco jako ostření na oko, akorát, že nemusíte ostřit vyloženě na oko. Můžete ostřit na cokoliv. Takže já zaostřím třeba na auto, který ke mně přijíždí, přidržím si tím zadním tlačítkem jakoby ten ostřící bod na tom autě, budu ho v kontinuálu takhle držet a bude ten bod neustále na tom autě, i když to auto se bude přibližovat a bude se pohybovat. Je to výborný v tom, že můžu úplně volně komponovat. Někdy si ukážeme v praxi, jak to funguje na nějakých skutečných záběrech.
ale i tak je real-time AF pro mě poměrně specifický typ ostření. Někdy se může hrozně hodit a pak ho použiju, ale v 95% případů budu používat ten malej ostřící bod, protože prostě chci dávat tomu foťáku co nejmenší možnost udělat chybu. Kontrastní detekce s tou fázovou detekcí na těch foťácích je naprosto bezchybná a může se maximálně stát, že uděláte chybu vy, když dáváte tomu foťáku povel, a proto chci mu dát vlastně ten povel co nejpřesnější, aby měl co nejmenší možnost udělat tu chybu. Takhle mi to fungovalo poměrně dlouho a nějak to ani nehodlám teď už měnit. U A9 a novějších Sony foťáků ještě taková vychytávka, že vy si můžete v menu zaškrtat ty typy ostření, které chcete používat, a pak si zvolit tlačítko, kterým to budete všechno mezi sebou přepínat. Takže jak jsem vám teď popsal, já mám tři typy ostření a na tady tom zadním tlačítku, který je uprostřed toho kolečka, si je můžu mezi sebou přepínat. Takže je to poměrně jednoduchý, a když potřebuju druhý režim nebo ten třetí, tak jenom několikrát za sebou zmáčknu, je to otázka setiny vteřiny, než to mezi sebou přepnu. Poslední věc, kterou bych ještě zmínil, je, že si ve foťáku můžete nastavit citlivost toho přeostřování, když používáte kontinuální režim. Máte tam možnost výběru od jedničky až do pětky. Ta pětka je jakoby nejrychlejší, to přeostřování je vlastně skoro okamžitý, a ta jednička přeostřuje velice pomalu. Když si zapomenete foťák vrátit do nějakého základního nastavení, tak to člověka může docela i vyděsit, ale je to velice užitečný, když třeba budete fotit někoho právě za plotem nebo za nějakým keřem, tak ten foťák na té pětce, kdy to vlastně hrozně rychle přeostřuje, tak může dělat nějaký chyby a nějak vám třeba škubne tím zaostřením, kam zrovna nechcete. Nebo když vám budou procházet lidi před objektivem, tak to nebude brát ty lidi, kteří zrovna procházejí, a vlastně přeostřovat vám z toho bodu, kam jste měli původně zaostřeno. Když naopak dáte jedničku, tak budete ostřit na nějakého, řekněme, sedícího člověka někde v parku, a když vám budou před objektivem procházet lidi, tak je to vůbec nechytné a budete furt zaostřovat na toho člověka vzadu, na který ho původně chcete ostřit. Takže může to mít nějaký důvod, proč si takhle nastavíte. Já při reportážním focení mám nastaveno neustále tu pětku a chci, aby ten foťák reagoval úplně extrémně rychle, a případně počítám s tím, že když bude někdo procházet před objektivem, tak ho to prostě zaostří, a pak to zaostří okamžitě zase za něj, jakmile ten člověk projde pryč. Takže když to v rychlosti shrneme, při autofokusu používám neustále AFC, kontinuální ostření, na spoušti mám vyplý zaostřování, tam mám čistě jenom snímání fotek, zaostřování používám AF on tlačítko tady zezadu vedle hledáčku, na AEL tlačítku, který je hned vedle, tam mám nastavený ostření na oko, a tady na tom prostředním tlačítku toho kolečka mám přepínání mezi těma ostřícíma typama. Používám nejmenší ostřící bod, který je pohyblivý, hýbu s ním tím zadním joystickem a nikdy nepoužívám dotykový displej, protože je pro mě spíš takový kontraproduktivní. Tak jo, díky, že jste to dokoukali až sem, a příště se podíváme na manuální ostření. Mějte se hezky, ahoj.